Ahoj, já jsem Petr z Plodné zahrady. Dnes je 6. srpna roku 2021 a jsme přesně v polovině léta. Před týdnem a kousek bylo svaté Anny, takže jak asi mnozí z vás ví, jak se říká svatá Anna, chladna z rána, tak teploty po ránu se pohybují již jenom lehce nad 10 stupňů Celzia. Přes den samozřejmě mohou být mnohem vyšší, klidně i o 20 stupňů celzia více. A to znamená, že v tuto chvíli začíná být i ideální doba pro výsev některé podzimní a zimní zeleniny. Zvláště v době, kdy se zkracuje den, tak je ideální doba pro výsev různé listové zeleniny, jako jsou třeba saláty nebo azijská listová zelenina. Srpen je ideální doba pro výsev a předpěstování různých druhů zeleniny, které chcete sklízet na podzim a v zimě. Protože to, co vám nevyroste do konce října, kdy se délka denního svitu zkracuje pod 10 hodin, tak už vám v ty zbývající měsíce v listopadu a v prosinci téměř nevyroste, nebo minimálně, nebo jenom pár odrůd, roste i v tuto dobu. Takže teď máte takové okno, řekněme, 60 až 80 dnů, kdy ta podzimní a zimní zelenina může vyrůst a poté ji pak můžete i sklízet v průběhu zimy. Některé odrůdy samozřejmě. My si dnes ukážeme asi 30 druhů a odrůd zeleniny, které můžete pěstovat buď na podzim, anebo které můžete sklízet i v země, protože jsou dostatečně odolné na to, aby vám přezimovaly. Tak pojďme se podívat na některé ty odrůdy, které můžete pěstovat. Připravil jsem si tady pro vás přes 30 ukázek různých druhů a odrůd zeleniny, které můžete v srpnu vysévat. Pro mě takovou královnou podzimní a zimní listové zeleniny jsou různé azijské saláty. Jeden z nejoblíbenějších salátů, je hořčice čínská. Nejlépe odrůda tady Red Giant. To je opravdu vynikající, má takovou jemnou křenovou chuť. Tady to je zelená odrůda. Pak například mezi tu azijskou zeleninu patří Mizuna, Wasabino, tak poměnka nám tady bude pomáhat. Tady další odrůda mizuny. Mibuna. Nebo naménia. A protože máme ještě tady některou i zimní zeleninu, která vyhnala do květu a vysemenila, tak vám ještě můžu ukázat, semínka azijské zeleniny, která se jmenuje Green im Schnee, nebo zelená ve sněhu. Takže si můžete i sami vypěstovat semínka, necháte prostě tu azijskou zeleninu vykvést a vysemenit a pak můžete sklízet semínka a rovnou je vysévat poté, co je sklidíte. Takže tady vidíte, Prostě z jedné rostliny můžete mít uh, několik tisíc semen. Jo, a když to necháte na záhoně, tak samozřejmě tam budete mít uh, tisíce sezaniček. Takže je dobré to včas klidit a ty semínka odebrat. U té azijské zeleniny, salátu a vlastně veškeré zeleniny, kterou budete vysévat v srpnu, tak je důležité načasování, protože v závislosti na tom, kdy tu zeleninu vysejete, tak budete mít ten vrchol té sklizně ještě před zimou na podzim, a nebo vám ten výsev nebo to načasování výsevu umožní tu zeleninu kvalitně pěstovat i přes zimu a sklízet ji ještě na jaře. A to, kdy vlastně to načasování provést, to hodně záleží na tom, jaké je počasí v tom srpnu a jestli využijete netkanou textily a urychlíte, zeleninu, zeleninu. Také to záleží na dané odrůdě, na vegetační době té odrůdy. Takže je třeba si trošičku hrát s tím načasováním a třeba provést těch výsevů i několik v průběhu třeba s odstupem třeba dvou, tří týdnů. Takže tu azijskou zeleninu, třeba když se minulý rok vyséval v polovině srpna a zasadil někdy ty přetestované sazeničky někdy v polovině září, tak byla již poměrně hodně zralá před zimou, takže některé z těch rostlin šly do květu. Naopak lépe se dařilo těm, které byly vysety později. Takže hodně záleží na průběhu léta na daném roce, na podmínkách, jestli je zakryjete nebo nezakryjete a podobně. Tak je třeba to zkoušet a experimentovat. A pokud chcete mít jistotu, že vám ta zelenina dobře přezimuje, tak je dobré provést několik následných výsevů. Další zeleninou, kterou můžete vysévat, je ta klasická listová zelenina salátová, kterou znáte asi většina z vás, jako je třeba listový salát Dubaret, nebo tady hlávkový salát Amur, červánek, Tady je další salát od firmy Demeter, Batavia salát, Amerikánische Brown, Simaron a podobně. Těch salátů je celá řada. Vždycky se musíte podívat na to, jestli ten salát se dá pěstovat celoročně, nebo jestli je vhodné ho vysévat právě v tom srpnu, protože ne všechny saláty jsou proto vhodné. Ale určitě je ta doba toho zkráceného dne pro ty saláty, pro, tě, pro většinu těch salátů, vhodná a daří se jim dobře. Tak, to jsou saláty. Dále můžete vysévat cibuli zimní sečku, kterou pak budete sklízet brzy na jaře. Stejně tak můžete vysít i kuchyňskou cibuli, klasickou ozimou která vám přezimuje, jako je třeba tady ta cibule vinteria. Někteří z vás možná budou chtít zkusit ještě nějaké rané odrůdy brokolice nebo květáku. Možná, že se vám zadaří a dojdou vám do těch růžic. Určitě vám doporučuju vysít kadeřávky. Možná někteří z vás ty kadeřávky již vysely, v květnu, v červnu, ale klidně je můžete vysévat ještě teď a budete mít mladší rostlinky, které snáze přezimují a budete je moci sklízet ještě na jaře. Stále ještě můžete vysévat spoustu kořenové zeleniny, jako je například mrkev, ale musíte brát v potaz vegetační dobu té, které odrůdy. Takže vám doporučuji, pěstovat mrkve, které mají kratší kořen a mají kratší vegetační dobu, jako třeba tady ta odrůda Royal Chantenay. To jsou takové ty klasické mrkve s konickým tvarem, které jsou krátké a silné a šťavnaté. Pak tady máme mrkev Little Fingers, neboli malé prsty nebo malíčky, jak chcete. A to jsou opravdu takové malinké mrkve, údajně nejsladší mrkve na světě. A ty mají vegetační dobu pouhých 55 dnů, takže vám krásně dojdou ještě před zimou a můžete sklízet tady ty malé mrkvičky. A pak je tady třeba například velmi raná mrkev pareise Markt, která vytváří takové malé bulvičky. Takže doporučuji malé mrkve a mrkve typu šantenaj nebo karotka, které mají krátkou vegetační dobu a ještě vám dojdou do zimy a můžete je pak i sklízet i přes zimu. Můžeme si některou z těch mrkví ukázat. Tak toto je třeba mrkev Aaron F1 s velmi krátkým kořenem kolem 10 cm. Tady už je trošku přerostlá, ale pořád velmi šťavnatá. A vidíte, že se jí tady doří dobře. Takže takovéhle typy mrkví můžete klidně ještě teď vysévat a sklízet ještě před zimou nebo v průběhu zimy. No, tady nějaká i udělala delší kořen. Je to vynikající mrkev. Když tu mrkev Aaron F1 sklidíte včas, dříve, řekněme po nějakých těch dvou a půl třech měsících, tak má takový vyloženě válečkovitý tvar. Čím ji sklídíte později, tak tím má ten tvar více konický a podobá se mrkvím typu šantenaj. Takže vynikající mrkev Aaron F1. V srpnu také můžete vysévat černý kořen. Pochutnáte se na něm sice až příští rok, ale možná na takovou drobnou jako ochutnávku už vám ten kořen dojde ještě, ještě, do zimy, tak uvidíte. Ale dá se vysévat v srpnu a je proto vhodná doba. Buď na jaře, nebo v srpnu, černý kořen. Stejně tak ještě můžete zkusit vysít řepu salátovou, nějakou ranější odrůdu. Když vám nedojde do bulev, tak můžete sklízet její listy a nebo sklízet malé bulvičky před zimou a případně poté ji sklidit třeba zase na jaře. Stejně tak můžete vysévat různé druhy řetkví různých tvarů, takže taky ideální doba uh, pro výsev této zeleniny. Výbornou zeleninou, kterou můžete vysévat uh, a která má i krátkou vegetační dobu, takže ji můžete vysévat opakovaně, protože vám dojde za nějakých 6-8 týdnů do té, do té sklizněvé zralosti, můžete sklízet i menší ty bulvy, je vodnice. Pokud jste nestihli vysít včas tuřín, tak vodnice má velmi podobnou chuť a můžete nahradit ten tuřín vodnicí, kterou můžete i sklízet přes celou zimu. Stejně tak začala zase být ideální doba pro výsev řetkviček, různých druhů řetkviček, tady třeba i taková atypická rampouchovitého tvaru, řetkvička rampouch nebo barevné řetkvičky. Je jich celá řada, které můžete zkusit. Vždycky se podívejte, jestli jsou vhodné pro výsev v tomto období. Vysévat taky můžete spoustu různých bylinek, jako je například kerblík nebo koriandr, kopr, jo, klidně koriandr s koprem můžete vysévat. Můžete je vysévat i předpěstovávat v sadbovačích. Klidně je vysévejte ve zhlucích tyto rostliny. Stejně tak doporučuji vysévat ve zhlucích i většinu těch salátů, protože jsem zjistil, že když roste těch salátů několik pohromadě, tak mnohem lépe přezimují. A přestože saláty obecně mají vydržet teploty kolem minus pěti, minus šesti stupňů Celzia, tak některé možná i trošičku nižší teploty. Tak minulý rok jsme tady měli nejnižší teplotu po několik dní od minus 15 do minus 18 stupňů Celsia A ty saláty byly zakryté netkanou textilí a mnohé z nich to přežily. A nejlépe to přežily ty, které byly pěstovány ve zhlucích. Samozřejmě trošičku hůře se to sklízí, ta zelenina, když je pěstována ve zhlucích, ale zase vám přežije i horší podmínky, protože vlastně ty vnější listy chrání, nebo ty vnější rostliny chrání ty, ty, saláty nebo ty rostliny, které jsou uvnitř toho zlůku. To působí jako taková tepelně izolační vrstva. Tak dále můžeme vysévat ještě pažitku, taky můžeme připojit k těm bylinkám. No a samozřejmě Takovým princem zimní zeleniny jsou různé špenáty, tady máme například winter špenát špenát, anebo tady takzvaný uh, perpetual spinach a to je ale vlastně to není špenát, jenom tak jako vypadá, je to listový mangold, uh, který je výborný a který uh, jsem vyzkoušel minulý rok a daří se mu opravdu výborně přes tu zimu. Velice oblíbená zelenina je rukola nebo roketa také. A opravdu ta velice dobře snáší i ty zimní podmínky po zakrytí a, a vydrží dlouho. Přezimovala i ty, i ty nejnižší teploty při troše ochrany. Dále můžete vysévat i různé druhy zahradního šťovíku. Tady to je například šťovík Red Veint. Ten šťovík zahradní je trvalka, takže jednou ho vysejete a můžete ho pak sklízet pořád dokola. Akorát si musíte dávat pozor, aby se vám nevysemenil, takže musíte odstranit potom ten stvol, na kterém jsou ta semena, jinak ho budete mít všude. Tak si můžeme ukázat. Tak tady máme šťovík, který byl vyset v polovině srpna minulého roku. Ten šťavík už byl několikrát sklízen a vždycky takhle hezky obrazí. Tady to jsou právě ty části toho šťavíku, které pak vlastně tvoří ta semena, takže to je dobré včas odstranit, pokud nechcete, aby se vám samovolně vysemeňoval. A ten šťavík stačí opravdu pár rostlin, protože zase není dobré ho jíst ve velkém množství, ale je to takové příjemné oživení Takové kyselé, šťavnaté oživení každého salátu. Je pro mě vynikající ten šťavý zahradní, takže doporučuji. Pro sklizeň mladých listů a přezimování můžete vysévat ještě i mangoldy. Jsou různé barevné odrůdy, takže mangold taky vynikající zelenina. Ten by měl vydržet tak do minus 10 stupňů a při zakrytí i, i více. Ty mladší rostliny vydrží, vydrží nižší teploty. Vysévat také můžete fenikl ještě pro podzimní sklizeň. Také můžete ještě zkusit vysévat hrášek minimálně pro sklizeň výhonků. Některé vám možná dojdou ještě i do lusků vysevat také můžete různé druhy, takové nenáročné přezimující zeleniny, jako je například kozlíček, plníček. To je vynikající zelenina, která vlastně vám poroste v průběhu celého roku a i přes ty zimní měsíce má nějaké přírůstky. Takže kozlíček, plníček. Pak tady, je, tady máme zeleninu šrucha zelná seta, nebo také se jí říká portulák. To si můžeme i ukázat. Tak tady máme tu šruchu zelnou setou. Je to takový vlastně sukulent, má takové dužnaté listy a roste velice rychle. Ale tady ta, tady ta šrucha ta nevydrží teploty pod nulou. Naopak jiný druh šruchy, portulák zimní, který taky můžete vysévat teď v srpnu, tak ten vám krásně vydrží i uh, přes zimu. Také se tomu portuláku zimnímu říká klejtonie, uh, nebo se také říká um, indiánský salát nebo hornický salát, protože uh, roste divoce v Severní Americe a právě zlatokupové uh, si doplňovali doplňovaly vitamíny i přes zimu. Uh, tady ta šrucha, uh, ta, ta nepřezimující forma, tak má takové dužnaté listy a má takovou zvláštní chuť. Taková jako nevýrazná, ale lehce slaná. Zajímavá chuť. Někomu to jako hodně chutná, někomu to nechutná vůbec. Ale je to takové zajímavé zpestření. Jenom dávejte pozor, když to vykvete a vysemení, tak pak tu šruchu budete mít po celé zahradě. Takže Taky zajímavá zelenina a velmi zdravá. Je plná vitaminů a prospěšných látek. Výbornou přezimující zeleninou, která vydrží opravdu v nízké teploty, je i barborka obecná, která vytváří takovou přízemní růžici, takže to si také můžete vysévat. Dále ještě můžete vysévat čekanku. a nebo také NDV, nebo ještě rbák, což je taková salátová zelenina, lehce nahořklá a výborně doplňuje chuť salátů. Také ještě stále můžete vysévat rané odrůdy zelí, jako například tady Derby Day, anebo pekingské zelí, nebo například čínské zelí kaito. Vidíte, že těch druhů zeleniny a odrůd, které lze vysevat v srpnu, je opravdu spoustu. A možná pro mnohé z vás začíná zahradní sezóna teprve teď. Takže klidně můžete pěstovat zeleninu přes podzim, zimu a mnoha z těch zelenin vám vydrží až do jara takže ji budete moci sklízet i v těch brzkých jarních měsících. V dalších dílech a v dalších videích z Plodné zahrady se budeme znovu věnovat pěstování podzimní a zimní zeleniny. Více do detailu půjdeme ve videích, které natáčíme pro členskou sekci. Takže pokud byste měli zájem o nějaké ještě detailnější informace, tak se můžete připojit do Členské sekce, tlačítko připojit se najdete pod videem. Tam také najdete i informační video o tom, co ta členská sekce obnáší. A moc rád vás v té členské sekci uvítám. Máme tam i mnohem větší prostor na vaše různé dotazy a detailní odpovědi na vaši aktuální situaci a to, co třeba zrovna řešíte na vaší zahradě. Pokud ještě neodebíráte videa z plodné zahrady a chcete odebírat, tak klikněte na tlačítko odebírat a také na zvonek, který vás upozorní na každé nové video. Pokud byste měli zájem o soukromou konzultaci, tak mi můžete napsat na e-mail plodnazahrada.gmail.com a ještě než se rozloučíme, tak bych vám rád ukázal jednu zvláštní odrůdu řepy, kterou můžete také pěstovat a zároveň se i potěšit pohledem na tuto velmi zajímavou řepu. Tady bych vám rád ukázal odrůdu řepy, která se jmenuje Tondody Giochia a jak vidíte je vysetá ve zhlucích, takže tady rostou prostě z jednoho místa čtyři řepy a ty řepy jak dorůstají, tak je můžete sklízet. Takže nejdřív můžete sklízet ty, ty největší bulvy. Podívejte, že i v těch zlucích dorostou do takovéhle velké bulvy, jo, takže opravdu se dají sklízet jo, postupně. Vedle té řepy nám tady ještě roste koriandr, který již vytváří semena. Tady se můžeme podívat, i to je lépe vidět tady vidíte semínka, která pak budeme moci znova vysít do koriandru, ještě, ještě v srpnu. A vedle tady roste pastyňák a tady máme na semena cibuly. Takže teď si sklidíme tady jednu řepu. Tondo di Kiočia, tato řepa je nejenom velmi chutná, ale i velmi zajímavá, což se můžeme podívat na řezu. Vidíte, že vytváří takové soustředné kruhy. Tak tímto bych se s vámi dnes rád rozloučil. Budu se na vás těšit u dalšího videa z Plodné zahrady. Pokud se rozhodnete pro členskou sekci, tak budu moc rád. Stejně tak budu vděčný, když videa z Plodné zahrady doporučíte i dalším zájemcům o zahradničení. A já si teď pochutnám na kousku té zajímavé řepy. Vynikající. Přeji vám hodně úspěchů při srpnových výsevech a při pěstování podzimní a zimní zeleniny a mějte se krásně.